Když se řekne jméno Freewirtová nebo Freewirtovi obecně v prostředí českého tenisu, tak každý si automaticky představí obrovskou dřinu, kterou odmala podstupujete a takový to pevný vedení vašich rodičů a že jste opravdu byli nesmírně pracovitý a díky tomu jste se už dostali tam, kde jste teď. Takže můžeš to potvrdit, že jste opravdu byli až jako nesmírně pracovitý a takový obrovský dříči, nebo je to trošku nafouknutá bublina, nebylo to zas až tak enormní, jak se říká? Jo, jako musím říct, že to asi bylo trošku jako nafouklý, protože naše vrstevnice taky, že jo, všichni prostě hráli hodně a přišlo nám, že jo, hodně víc než my, takže všichni to tak nafukovali, protože se nám dařilo, že no, ty hrajou ty jo, 8 hodin denně. No to jsem slyšel a to už před 5 lety, že no, hrajete 8 hodin jsme denně. Fakt, jako, fakt jsme to nikdy nehráli většinou, tak většinou když jsme byli, ne, když jsme byli malí, tak 4, prostě 5, ale nebylo to nějaký jako nějaká obrovská dřina, že by prostě nad náma stály rodiče a úplně nás pušovali nás, nevím, do nějakých 8 hodin nebo tak. A samozřejmě bez tvrdý práce se tam člověk asi nedostane, že jo, to prostě ta tvrdá práce se k tomu patří a rodiče jsou hodně pracovití, takže nenechávali nás úplně, jo, tak běžte na kurt a dělejte si, co chcete, že jo. A v ten moment jsme to brali asi jako, ty jo, rodiče jsou ty nejhorší na světě, ale takhle, když se na to koukám zpátky, tak určitě bez té tvrdý práce bychom nebyli tam, kde jsme a člověk musí pořád tvrdě pracovat a jít si za svýma cílema, ale samozřejmě nebyli jsme nějak jako terorizovaný to vůbec ne, jak se o nás říkalo, nebo říká pořád. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.